5, 4, 3, 2, 1, pojď. 50, pravá 4, 50. Pravá 1 přes malý 50. Pravá 1 do levý 3 zúží 30. Zůstaň, sorry. No, pravá 4 delší na horizont, váže levá 4 tyč. Takže levá 4 tyč do brzda, pravá 6 dlouhá tyče. Tady levá 4 tyč do pozor, brzda, pravá 6 dlouhá tyče 20. Pravá 4 zůstaň, váže levá 6 open 100. Takže pravá 4 zůstaň, váže levá 6 open 100. Levá 2 tyč open 50. Takže levá 2 tyč open 50. Ano. Levá 4 tyč do pravý 3. Levá 4 tyč do pravý 3, do levý 3. Otevře s předem. Váže pravá 3 tyč, na konci hrana skočí. Váže levá 2, do pravý 6 může. Pravá 6 může. 50. Levá 6 delší open, váže levá 4. Levá 6 delší open, váže levá 4. Váže pravá 1. Váže pravá 6 delší drž. Pravá 6 delší drž. Váže levá 5 delší otevře 80. Takže levá 5 delší otevře 80. Horizont půl středem, váže pravá 1. Pojď ještě jednou. Váže pravá 1, brzda 50, levá 6 odboč, tyč open. 200 oči. Pravá 3, váže levá 3 delší otevře na horizont. Pravá 3, váže levá 3 delší otevře na horizont. Váže levá 1, váže pravá 2 delší otevře. Váže levá 1 přes horizont, do levý 1 přes horizont 50. Pravá 1 přes horizont, váže levá 2 utáhne 4. Váže levá 2 utáhne 4, váže brzda retardér zleva za balík. Brzda retardér zleva za balík. 30. Pozdět. Levá 2 přes horizont 30. Pravá 1 150 rybník. A brzda pravá 6 tyč, váže levá 2 delší otevře drž. Takže brzda pravá 6 tyč, váže levá 2 delší otevře drž. 50 na horizont drž. Do levý 1 100. A brzda levá 3 dlouhá, váže pravá 3 dlouhá utyče utáhne. Takže brzda levá 3 dlouhá, váže pravá 3 dlouhá utyče utáhne 100. Takže pravá 3 dlouhá utyče utáhne 100. Pravá 3, váže pravá 2 100. Takže pravá 3, váže pravá 2 100. Levá 3 otevře, levá 3 minus otevře 50. Levá 3 přes horizont 30, levá 3 150. Takže levá 3 přes horizont 30, levá 3 150. Pravá 2 na konci malý 200. Pravá 2 na konci malý 200. A brzda retardér zleva 3. (50), levá 5 nesmí. Dopraví 2 open. 200. Brzda levá 7 dvakrát odboč. Brzda levá 7 dvakrát odboč. Pravá 1 tyč 50. Pravá 4 tyče, do levý 3 tyč. Takže pravá 4 tyče, do levý 3 tyč. Váže pravá 2 tyč open 80. Takže pravá 2 tyč open 80. Levá 1 tyč, do pravý 2 přes horizont 80. Takže pravá 2 přes horizont 80. Levá 1 80 a brzda pravá 6. Váže levá 1 dlouhá na horizont k plotu. Do horizont vlevo 30, pravá 4 tyč, takže horizont vlevo 30, pravá 4 tyč, pravá 4 tyč. Váže pozor, levá 3 tyč kope moc, pravá 3 tyč, levá 3 tyč kope moc. 80, brzda pravá 7 odboč in. Do levý 3 tyč, do pravý 5 přes horizont kope in. 80. Brzda levá 8 tyč, váže pravá 8 delší písek, takže brzda levá 8 tyč. Váže pravá 8 delší písek, 30 horizont. Takže horizont 80.
Levá 4 tyč, váže pravá 3 tyče. Levá 4 tyč, váže pravá 3 tyče. Váže levá 2, dlouhá otevře. 30. Horizont, brzda levá 3. Horizont, brzda levá 3. Dopravý 1. Do levý 1. 30. Pozor, pravá 3 utáhne 4 in bordel. Pravá 3 utáhne 4 in bordel. Váže levá 3. Váže brzda levá 4. Brzda levá 4. 30, levá 3, stopa 100. Levá 3, stopa 100. Levá 2, váže pravá 2 minus. Váže horizont mírně vpravo do levý 3. Horizont mírně vpravo do levý 3. Ten kope musíme si poznamenat. Váže pravá 2, váže levá 3 tyč. Váže pravá 1 tyč, utáhne 2 na horizont. Brzda 20, levá 5, brzda levá 5, delší tyče. Váže pravá 6 tyč, 20. Horizont full středem, 50. Brzda levá 6 delší, brzda levá 6 delší, 50. Levá 3, stopa 50. Pozor, pravá 3 a 3 do brzda pravá 6. 3 a 3 do brzda pravá 6. 50. Brzda levá 5 tyče do pravý 3. Takže brzda levá 5 tyče do pravý 3. Váže levá 2 přes horizont, do brzda levá 6 delší open. Takže brzda levá 6 delší open. 30. Pravá 4 otevře open na horizont. Pravá 4 otevře open na horizont. A do cíle levá 2 přes horizont.